Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte, abych vás přivítal na dnešní panelové diskuzi, kterou pořádá Česká strana sociálně demokratická. Je s motem důchodová reforma, výzva i nebezpečí. Myslím, že to je docela výstižný nosné téma. A zároveň bych samozřejmě rád přivítal naše panelisty. Myslím, že jsou to všechno zkušení lidé z této oblasti. I když pravda je, že naše předsedkyně Sedaže mi vytkla, že tady jsme jenom sami muži. Možná, že do příště se polepšíme a dáme samozřejmě prostor i ženám, které se zabývají důchodovou problematikou. Takže bych si dovolil představit tak jednotlivé panelisty, tak jak budou vystupovat. Vladimír Špidla, eurokomisař bývalý, pak tady máme mezi námi Martina Potůčka, který bude dalším diskutujícím. Za ním by měl následovat Vít Samek. A pak není uveden v pozvánce, ale přesto jsme na základě ještě jednání doplnili pana Zdeňka Pernese, který reprezentuje naše seniorské organizace. A úplně na závěr bychom dali slovo našemu ekonomovi, který to nakonec zaplatí, Janu Mládkovi. A já si dovolím to celé moderovat, protože myslím si, že tady máme dneska spoustu odborníků a je právě taková doba, kdy vlastně jednotlivé strany, vláda předkládají určité představy o tom, o důchodové reformě. Nakonec vidíte naše základní priority, které máme dlouhodobě a které určitým způsobem moderujeme nebo upravujeme podle toho, jak se vyvíjí čas, protože důchodová reforma není něco ad hoc dneska a teď, ale důchodová reforma tady běží už celá desetiletí v zásadě. Největší asi změna byla v roce 1996, kdy vstoupil nový zákon o důchodovém pojištění a od té doby každá vláda, která v této zemi byla, a byly to i naše vlády sociálně demokratické, tak jsme museli, tak dělali změny toho systému a ty změny postupně probíhají, ať už to jsou parametry věku, ať už to jsou parametry náhradového poměru, výše pojistného a další. Určitě ta doba není jednoduchá, určitě jsou různé představy a my bychom chtěli prezentovat jak náš pohled na tu změnu, která by je krátkodobá, která je víceméně ad hoc na základě zjištění Ústavního soudu, čemuž vláda začíná zaujímat nějaké stanoviska, nebo spíše v tuto chvíli ministerstvo práce. A stejně tak ale i na ty dlouhodobé. Já jenom možná tady připomenu, docela mě zaujalo, když jsem zrovna, myslím, včera nebo předevčírem četl na internetu, že vláda počítá s 30 miliardama z výnosů ČEZu do důchodového systému. Když jsme to říkali před volbama, hovořili jsme pouze o 6 miliardách, tak to bylo téměř jaksi něco jako rouhání a dneska je to vlastně v násobku a připadá to, že to teda je správně. Je to zajímavé, jak se některé ty věci před volbama a po volbách začínají měnit a najednou ti, kteří je zatracovali, tak je začínají využívat. Ale nechci dlouho hovořit, myslím, že na úvod by to asi zřejmě stačilo, protože máme tady odborníky, kteří se tímto problémem zabývají dlouhodobě. Takže, jak už jsem říkal, a chtěl bych poprosit naše panelisty, kdybychom mohli dodržet alespoň časový limit těch 10 minut na každé vystoupení maximálně, tak abychom dali prostor vlastně potom k diskuzi, která by určitě měla být ve stejném časovém rozsahu, jako bude vystoupení, teď myslím celkový součet, jako bude vystoupení v rámci panelu. Takže Vladimíre, máš slovo.